obřím po letech tvůj na klíč. Asi 10 let. A jaké písničky se učíte tento školní rok?
No, teď jsme zrovna, teď máme úplně novou od Bena Christové Vea. Poslední. Pak jsme zpívali od Čechomoru Vyšly ryby, od Lucie Bílé jednu malou chvíli. A pak ještě jednu. Jako? Podvod. No, vidíš, to už líbne, že já. Výborně. Učil někdo před vámi školní kapelu? Pokud ano, víte, kdo to byl? Jo, chvilku učila paní vychovatelka Nachlingerová s paní učitelkou Ludačkovou. Po nich to měl, tuším, pan ředitel současný Zušky Kuba Vajzu. A pak to mám možná. A máte někdy vystoupení? Pokud ano, kdy ho máte? Měli jsme vystoupení zrovna předminulý čtvrtek na Vánoční trhy, tady na Vrňance. A ještě nás čeká určitě jedno nebo dvě, ne, minimálně dvě, ještě letos budeme mít vystoupení. Hral jste jako malý na nějaký hudební nástroj? Jako malý? No, jasně. Na zlatou flétnu, na baskřídlovku, to je taková velká trumpeta, menší než tuba, ale větší než trubka. A na piano, na klávesy. Ano, to je všechno.